Ahoj děti, na straně nadepsané tři plný kruh pokračujeme čtvrtým cvičením. No už tady vidím trošku delší zadání, pokuste se o něho. Tak, nakresli a napiš. A teďka co? Číslo jedna, menší, větší, rovná se. Začneme kreslením. Jo, podobné cvičení už jsme dělali. Musíme dokreslit tečky. Tak, tady chybí dvě tečky a já je můžu klidně nakreslit takhle pod sebe. Tady je všechno, tady trojka, takže chybí tady tři tečky a já je můžu klidně nakreslit i takhle. A tady chybí dvě tečky, mohu je udělat úplně zase jinak. Prostě tady mají být dvě tečky, jedno jak se rovna Tak a teďka mám psát jedničky a znamenka na porovnání. Takže tady jedna tečka, jednička a porovnávám jedna a dvě. Jedna je menší než dvě. Dopíši číslice, jednička, jednička, porovnávám jedna s jednou a to se rovná jedna, rovná se jedné. No já jsem se tak rozběh, že bych to dodělal celé, teď se musím zastavit, protože dám příležitost, abyste tyto dva příklady dodělali vy. Na chvíli se si přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, Tři, porovnáváme s jednou, tři je větší, dvě taky porovnáváme s jednou a dvě je více, je větší. Tak, podíváme se na to řešení, takže na začátku ano. A tady, co jste dopisovali vy, samozřejmě to máte také správně, takže jsme už zapisovali číslice a porovnávali jsme do tří.